Tak jdeme stavět, máte na to 5 minut a pokud nachytám někoho, kdo podvádí, tak má plán. Skládám kostky na kostky, proto říkej mi trospy, poslyš, postavím co chci, postavím domy a mosty, všechno to dám a to i bez chyb. Rozpij, co je to za stavbu nebo za hanbu, Budir dům, ten jsem stavěl, už jako malej mám tu TNT, radši tu věc vybouchnout. Neuměl jsem stavět, oni se mi smáli, teď já nestavím blok na blok, já na to mám command block, stačí napsat, co chci stavět a on postaví mi to. Nestavím blok na blok, já na to mám command block, stačí napsat, co chci stavět a on postaví mi to. Téma teď je loď, tohle to nemůžu prohrát, umím vážně dobře stavět a ještě k tomu jsem rybář, tady moje pěkná kajuta a tady ryby chytáš trospy, co jsi postavil ty, i když nemůžeš vyhrát. Koukej, postavil jsem tohle, je to pěkný, páč jsem trénoval, naučit se to trvalo, ale čas tomu věnoval.